Amen. Můžete se posadit. Také já bych chtěl všechny srdečně přivítat v tom drahém jménu našeho pána a obzvláště, jestli přátelé poprvé by zde měli být, cítíte se jednoduše jako doma. Obzvláště bych chtěl dnes bratra sestru Kupfer pozdravit. Nevím, jestli to tak volně mohu říci. Bratr Kupfer měl svoje 90. narozeniny a pán a sestra Kupfer, ty jsi měla také narozeniny. Bůh vám požehnej. My víme si toho vážit, že pán až do stáří nese a to v dobrých a ve špatných časích. Bůh ten pán vám požehnej, obzvláště požehnej nám všem a nechtě s námi všemi. Dnes mě zaměstnává mnoho. My jsme měli tu cestu do Izraele. 12 dní jsme byli v zemi Bible a poslední den jsme ještě holokost viděli a kdo to jednou vidí, ten to nejprve jednou tak rychle nezapomene. A když jsme pochopili, že ze 33 zemí Evropy ti Židé byli vydáni, ze 33 zemí Evropy byli vydáni a před jedním týdnem jsem byl v Polsku, tam jsme měli 3 shromáždění a na cestě od letiště tak ta silnice vedla skrze Auschwitz. Auschwitz, to nejznámější místo, kde Židé byli v plynu. Tyto 2 cesty mě skutečně nově hluboko uchopili. 6 milionů Židů jenom proto, že byli Židé, smrti na ohavný způsob vydání byli. A když jsme slyšeli, že 1,5 milionu dětí bylo, dětí, zase ta otázka, jak je něco takového možné a jak řečeno, přišly vzpomínky také na ty dny našeho pána. O Jeruzaléme, Jeruzaléme, že ty by si poznal, co ku tvému pokoji slouží. A potom, jestliže všechny ty starozákonní místa čteme, jak Bůh obojí oznámil požehnání, jestliže jeho lid podle jeho slova a vůli chodí, kdo to zaslíbení, teda území zaslíbení, každý kmen dostal své území, všecko Bohem sezazeno, to zaslíbení, které on dal, se naplnilo a potom přišla neposlušnost, to odporování, to chození po vlastních cestách a Bůh s námi nemůže jít, jestliže my po vlastních cestách chodíme. To nejde. Bůh
nás, nám nemůže na převrácení cestě požehnat, jednoduše nejde. A proto je také psáno, on Mojžíšovi své cesty dal vědět a lidu izraelskému své činění. A jestliže pak ještě u Joele 4, verš 2 čteme, že Bůh s těmi národy do soudu půjde, kteří svoji zemi rozdělili. A my to vidíme a prožíváme, že celý svět proti Izraeli jest. Nechceme blíže na to zajít, ale jedno zůstává navždy, to obstojí, že Bůh svůj lid izraelský přes Abrahama, Izáka a Jakoba vyvolil. Mé oči zrovna předtím padly ještě na to slovo z proroka Agea, druhá kapitola, také s ohledem na konečný čas a to, co Bůh ještě dělat bude. Ageus, druhá kapitola, verš 5 a 6. To zaslíbení, které já vám při vašem výjití z Egypta slavnostně dal, to obstojí. A můj duch bdí ve vašem středu, nebojte se, neboť tak praví ten Pán zástupu, už jenom krátký čas to bude trvat, tehdy já nebem a zemí a mořem a suchostí pohnu nebo otřesu. Bůh bdí nad svým slovem a tak, jak jsme to v úvodu slyšeli z Izajáše 55, zde je to psáno, celá zetelně napsáno, to slovo, které z mých úst vychází, to se nevrací zpět ke mně zpátky, jedině, že by vykonalo to, k čemu jsem já to poslal. A v tom spočívá naše víra. To je to přesvědčení, a když jsme četli, co Bůh zde zaslíbil, s jásáním máme to slovo slyšet a mít přitom účast, co Bůh zaslíbil. My jsme to také v těch třech shromážděních v Polsku nově zdůraznili a na svícen postavili. Bůh dává nejprve zaslíbení a potom on naplní, co on zaslíbil. A my jsme ty biblické místa zdůraznili ze Římanů 9, kde o dětech zaslíbení psáno jest. My jsme také s Galackým 4 zdůraznili. Vy, milí bratři, jste jako Izák, děti zaslíbení. My jsme jednoduše ty biblické místa zdůraznili, že Bůh všechny věci na základě svého slova dělá a my činíme dobře přitom, jestliže skutečně 100% věříme tak, jak a co svaté písmo říká. Věří dělají mnozí. Máme více než 2 miliardy, 1,5 miliardy katoliků a 1 miliarda
protestantů, tedy více než 2 miliardy na zemi, kteří kladou ten nárok více nebo méně, že věří v Boha. A potom ta otázka, kdo může říci, tak jak Abraham, že on Bohu věřil. To musí také bratři a sestry stále znovu nově zdůrazněno být. Také u Jakoba je to ještě psáno, ty věříš, že jeden jediný Bůh jest, činíš dobře přitom, ale to věří i ten ďábel. Tedy ne ta víra v Boha, nýbrž ta víra v to, co Bůh zaslíbil, co Bůh řekl, co Bůh přikázal. Jednoduše ta víra ve spojení s Bohem je ta víra, která to, co Bůh řekl, ve skutek proměňuje. A tady máme také zvláště u Jakuba ten popis apoštola Jakuba, když on o víze mluvil, tak on o tom mluvil, že Abraham až pak ospravedlněn byl, když on Izáka u obětování vedl. Tedy ta víra ve spojení s tím, co Bůh žádal, co Bůh zaslíbil, to přeje nejprve a co on potom vyžaduje, to následuje. Nechte mě to vám přečíst z Jakuba, 2. kapitola, a možná kvůli tomu, bratři a sestry, protože celý svět plný věřících jest, všichni jsou věřící ve všech kostelích, ve všech svobodných kostelích, všichni jsou bez výjimky věřící. Ale ta otázka je, kdo jest biblicky věřící, kdo věří tak, jak praví písmo, kdo věří, co Bůh zaslíbil a také dělá. Jakuba, 2. kapitola, od verše 21. Abraham, otec náš, zdali ne ze skutku ospravedlněn jest, obětovav syna svého Izáka na oltář. Tedy nejenom to zaslíbení věřil, po roce, v tomto čase se vrátím k tobě a potom tvá žena toho syna mít bude, 1. Mojžíšová 18. kapitola. Nýbrž potom dále ke kapitole 22. To obětování muselo nastat, čtěme zde dále u Jakuba 2, od verše 22. Vidíš-li, že víra napomáhala skutkům jeho a ze skutku víra dokonalá byla. Ta víra musí překročit ke skutku. Víra musí ve skutek do poslušnosti vést a potom Bohem potvrzeno být. Zde se nejedná o kdo ví jaké skutky zákona nebo skutky, které my děláme, my od sebe, ne. Zde se jedná o to činit, co Bůh nám přikázal činit. A potom čteme dále ve verši 23. A tak naplněno jest to slovo z písma, skoucí i uvěřil Abraham Bohu a počtěno jest jemu to za spravedlnost a přítelem Božím
nazván jest. Božím přítelem nazván. Co Bůh, co jeho zaměstnalo? Abrahamov Ur Kaldejském navštívit, co Boha pohnulo? Jemu říci, opust tvou zemi a tvé příbuzenstvo a jdi do země, kterou já tobě ukáži a dám. A potom dal pán to zaslíbení od potoka Egypta až ku velikému proudu nebo řeky Eufrat, chci ti všecko dát. A jestliže my ve starém zákoně čteme a také nový k tomu přibereme, pak víme, že všechny zaslíbení Boží jsou ano a amen. A když Bůh to panování také nad Izraelem převezme, pak všechny kmeny zase v tom stejném úseku budou, ve kterém za času Josueho byli. Dá se číst u Ezechiele 47 a 48. A tam je dokonce psáno, že to město 12 bran mít bude a že ty jména těch 12 kmenů izraelských na branách města budou. A kdo pak do zjevení jde a čte zjevení 21 o Novém Jeruzalému, tam jsou ty jména 12 kmenů izraelských a ty jména těch 12 apoštol napsaná. To jedno na sloupech, to druhé na branách. A proč? Protože je psáno, že my společně s Abrahamem, Izákem a Jakobem, se všemi dokonanými spravedlivými ze starého a nového zákona tu večeří u pána slavit budeme. A ve zjevení 15. kapitola a oni zpívali tu píseň Mojžíšovou, služebníka Božího a tu píseň Beránka. Všichni spasení, všichni dokonaní spravedliví ze starého a nového zákona, ti budou u pána. A bratři a sestry, zaměstnává mě to, jak jsem jí řekl, že my v tom čase žijeme, ve kterém skutečně to biblické proroctví také při lidu izraelském a kolem Izrael nalezá naplnění, že se všechny národy proti Jeruzalému shromáždí, tak je to v biblickém proroctví napsáno a tak se to před našimi zraky plní. Ale potom myslíme již na Zachariáše 12 a zvláště na Zachariáše 14, že pán se pozdvihne a ten poslední boj sám rozhodne. A to se stane, co mě dělá smutného a říká Izraele a pak také nás jako církev. Ještě vidíme, že Izrael se snaží, ať je to mistr Netanyahu anebo ty ostatní, ale v tom okamžiku, kdy všechny lidské jednání ztroskotají, pak Bůh zasáhne a potom žádné vyjednávání už nenastane. Pak všecko do Božího stavu zpět přesazeno bude. Jestliže to není, zde tak říkám, já mám ten dojem, že my jako církev, my se snažíme, ale v tom okamžiku, kdy pán to znovu napravení daruje a boží realitou bude, potom se to děje,
že všecko zde bude, kde to na počátku bylo, a potom platí také nám to slovo, to zaslíbení, které jsem já na počátku dal, to obstojí. Boží zaslíbení zůstávají, oni se na věky nepohnou. Krvavým způsobem Ježíš zapečetil, co on ve slově slibuje. Já jsem poctivý. Mě naplňuje bolest od té cesty Izraelem nově, tak od doby, co jsme přes Osvětim jeli, že tak mnoho utrpení jeho lidu izraelskému, tomu vyvolenému lidu, muselo se přihodit, ale potom hledíme na novozákonní církev, jakou cestu ta církev šla. A mysleme na ten čas v dějinách kostela, kde byli všichni pronásledováni, kteří k římskému kostelu nenáleželi. Mučedníci a zase mučedníci také v tak zvaném křesťanství byli, ale Bůh na konci všecku škodu napraví a tak, jak Bater Branham zvláště o páté pečetí mluvil a ukázal, že jsou to ti Židé, jejich duše pod zápalným oltářem jsou a kteří o pomstu volají, jak dlouho ještě, o Bože a Pane, nežli pomstíš naši krev. Ano, všecko se tak stalo, jak to Bůh řekl. A už jenom jeden verš, co se toho týká, všichni znají z Lukáše 21, verš 24, ten známý verš s ohledem na cestu izraelskou, mohli bychom to číst na to, aby všichni věděli, že Pán to skutečně tak vyslovil. Lukáš 21, verš 24, i padati budou ostrosti meče a zjímání vedení budou mezi všechny pohanské národy a Jeruzalém tlačen bude od pohanů, dokud se nenaplní časové pohanů. Tak to náš Pán před 2000 lety řekl a tak to až do dnes se plní. Potom ale ve stejné kapitole řekl, hovořil dál o konečném čase a ve verši 28 u Lukáše 21 řekl, a když se toto počne dítě, pohleďteš a pozdvihněte hlav vašich zhůru, protože se přibližuje vykoupení vaše. Verš 29 pověděl jim ještě jedno podobenství, pacte na fíkový strom i na všecka stromoví. Hleďte na fíkový strom. Tomu bychom museli Ozeáše 9, verš 10 číst, abychom věděli, že Bůh Izrael jako fíkový strom již ve starém zákoně označil. A my žijeme v tom čase, kdy ten fíkový strom nově přichází, nebo přišel k životu. To jsme ještě dobře prožili, když Ben-Gurion 14. května 1948 ten stát izraelský prohlásil,
muž, který v Polsku byl narozen, neměl potuchu o spásných dějinách a přesto pánem tak veden byl a potom činil, co v dějinách Izraele jednoduše již být muselo, protože to Bůh takto zaslíbil. Z Matouše 24 jsem chtěl číst, zde je psáno, také psáno o tom návratu páně a o těch znameních. My se jenom krátce s tím budeme zabývat. Matouš 24, verš 2. Ježíš pak odpověděl jim těmi slovy, vidíte již toto, tyto všechny věci, vpravdě pravím vám, nebude zůstaven tuto kámen na kameni, kterýž by nebyl zbořen. Po veliké nabídce milosti přišlo to oznát hrozba soudu a po konci času milosti strašný soud na lidstvo přijde. Těm horám budou volat, přikryjte nás před hněvem toho, který na trůnu sedí. A potom ten konečný soud, kdy to odsouzení těch nastane, kteří Bohu nevěřili, kteří jeho slovo nepřijali, kteří ten čas milosti zmeškali. Potom přijde ten poslední rozsudek, při kterém nikdo nemůže nic změnit. Proto vždy to napomenutí dnes, jestliže vy jeho hlas slyšíte, nezatvrzujte vaše srdce. Potom ve verši třetím zde jsou důležité věci vysloveny a když se posadil nahoře Olivecké, přistoupili k němu učedníci jeho soukromí s tou prosbou. Pověz nám přeci, kdy to bude. To je ta první otázka. Ta druhá, a která znamení budou příchodu tvého. A to třetí, a skonání světa. Zde jsou tři otázky, kdy se to stane, že ne kámen na kamení zůstane, potom přijde ta hlavní věc, a které je to znamení tvého návratu. To mě zaměstnává a já věřím nás všechny nejvíce. Co je to znamení, poznávací znamení, že tvůj návrat, tvé zaslíbený návrat, tak jak v Evangeliu Jana ve 14. kapitole popsáno jest, že pán odešel, aby nám to místo připravil a že on se vrátí, aby nás vzal domů. Koho ten ženich vezme domů? Ne kdo ví jakou dámu, kdo ví odkud. Ten ženich, ten svou nevěstu vezme domů. A to musí jednoduše být zřetelně vysloveno. On ne nějakou metodický sbor, nebo letoční sbor, nebo nějaký baterský sbor, nebo kdo ví, nějaký sbor vezme, on svoji církev vezme, neboť on řekl, já budu stavět moji církev a ty brány pekla ji nepřemohou. Tedy ne
nějaký sbor, nýbrž svoji církev, tu on odprovodí domů. A proto je to jednoduše tak důležité, abychom v tomto čase jeho hlas slyšeli, abychom jemu následovali, jemu věřili a do souladu s jeho slovem a jeho zaslíbeními byli. Tedy, co je to znamení tvého návratu? A pak přicházejí ty výpovědi, které náš pán udělal. Co je ta hlavní výpověď? Co nám zaslíbeno jest v těch posledních třech verších starého zákona jsou dvě věci napsané. To první o Mojžíšovi, čteme to, a potom, abychom věděli, že Bůh ve svém spásném plánu všecko do toho začlenil, jeho lid izraelský a také ta církev. V posledních třech verších Malachiáše je psáno: pamatujteš na zákon Mojžíše služebníka mého, jemuž jsem já přikázání a nařízení dal všemu izraelskému, pro celý Izrael, ne pro církev, pro celý Izrael dal ustanovení. A potom přijde naše zaslíbení, aj já pošli vám Eliáše proroka, prvé nežli přijde ten veliký a hrozný den páně, aby obrátil srdce otců k synům a srdce synů k otcům jejich, abych přída neranil země prokletím. Tedy to zaslíbení pro Izrael a to zaslíbení pro církev. Obojí muselo v biblickém proroctví být za to na zřetel a také bylo. A pak to vidíme, vyplatí se to skoro po každé nově zdůraznit, když náš pán nahoře proměnění byl a Mojžíš a Eliáš se zjevili. Co se stalo? Ta sláva Boží přišla dolů. Potom ale, když z hory šli dolů, už nebyla ta otázka, co se Mojžíše týká, nýbrž ve verši 10. Ptali se její učedníci, jak mohou ti učení písma tvrdit, Eliáš musí nejprve přijít. A potom dal pán tu odpovědět, Eliáš přijde ale a všecko zase do správného stavu zavede. My jsme v úvodním slově slyšeli to slovo, které z mých úst vychází, říká Bůh ten pán, to se nevrátí ke mně zpět prázdné. Nýbrž, že by vykonalo, k čemu jsem jej poslal. Zde potvrzuje náš pán v novém zákoně, co on již ve starém zákoně řekl. A tak tím mohlo toto slovo, které z úst Božích toho pána vyšlo, nemohlo zůstat nenaplněné, muselo se naplnit a muselo v nás všech to vykonat, k čemu posláno bylo. A to slovo zaslíbení pro tento čas, to ve všech, kteří náleží k církvi nevěste, vykoná to, k čemu posláno jest.
to krásné je, že Bůh nemluvil o tom, co nějaký prorok vykoná. Nýbrž to slovo, které z mých úst vyšlo, to se nevrátí prázdné a ne dříve ke mně, jedině, že by vykonalo. A bratři a sestry, tady se odlišujeme skutečně od všech skupin uprostřed zvěstí konečného času. My to zúraznění jsme ne na toho posla položili, nýbrž na Boha toho Pána, na tu zvěst, kterou nám Bůh poslal. My žádný lidský kult jsme nekonali, nýbrž Bohu jsme rozuměli. To slovo, které nám adresované bylo a nám zvěstováno jest, to jsme ve víze přijali a to je nám Bohem zjeveno. A sice každému osobně. Každému zcela osobně. A proto se stále znovu plní, oni budou Bohem učeni. Tedy ta církev nevěsta je zavolaná ven, jest oddělená, jest Bohu posvěcená, ona neslyší na žádný výklad, nýbrž věří to slovo tak, jak napsané jest. Pavel byl starostliv o to, aby ta církev ne tak, jak Eva svedená byla, a my věříme, že Bůh nejenom nad svým slovem dí, nýbrž nad námi, kteří mi jeho slovo jsme ve víře ve ctibázní přijali a nabrali. Bůh bdí nad námi z důvodu svého slova, aby všecko naplnil, co on zaslíbil a si naplánoval. Bratr Branham, ten v tom kázání Kristus je to tajemství Boží zjevené. Já čtu jenom několik vět toho, co on zde církví adresoval. Těm dotyčným, kteří milost u Boha nalezli, kteří prožili ven zavolání a cíli vstříc jdou. Zde říká bratr Branham hned na počátku, milujte se ve spolek nade všecko. Mějte, nebo milujte se ve spolek. Úplně jedno, co ten ďábel říká. Nyní jste veliká líbezná skupina, ale myslete na moje varování, Satan ten nedopustí, aby to tak zůstalo. Ne, on nějakého kritika anebo nevěřícího zavede dovnitř, který se zcela klidně k vám posadí a obecenství s vámi má. Potom on tohoto hocha s nějakým jedem postřelí a jej tím na církev pustí. My všichni víme, Bůh zachovává církev, ale ten nepřítel, ten má ten úkol nám ten život stěžovat. A my se smíme z milosti prokázat. A pak je dále psáno, nestavte se na jeho stranu, ne na stranu toho, který kdo ví jakou nouzi nebo nouzový stav do církve nosí. Nemějte nic s něčím jiného společného. Zůstaňte nadále plní lásky, dobrotiví a přivětiví jeden k druhému. Modlete se
za toho muže nebo za tu ženu, aby i oni zachráněni byli, cokoliv to být má. Modlete se za ně. Ale držte k sobě, stůjte ke vašemu kazateli. On je ten pastýř a jeho máte respektovat. On vás provede, protože on Bohem k tomu určen jest. Bůh má různé služby, ty, které ustanovil v církvi, ku vzdělání, tak je to psáno. Potom říká, bratr Branham zde, ještě já přeskočím, vy máte ty magnetofonové pásky, o tom, co věříme. Máte ty pásky o pořádku v církvi, tak, jak se v církvi Boží máme chovat. Jak se máme zachovat, když zde se scházíme a v nebeských místech shromáždění jsme. Pavel o tom psal, mluvil, ta církev není žádná pozemská jednota, ta církev je to tělo Ježíše Krista. A v posledním týdnu to bylo, že mi zavolal jeden bratr a 1. Timoteovou 3:15 zmínil, kde je psáno, že ta církev je sloupem a základem pravdy. V té církvi nesmí a může, teda může jenom pravda být, žádný výklad. Žádná lež nemůže obstát v církvi živého Boha. Bůh bdí, já to říkám ještě jednou, nad svým slovem. A jestliže my jeho slovo jsme přijali, potom on bdí nad námi. Nyní říká bratr Branham, my se chceme modlit. On s tím začíná, pomož nám, pane, jestliže to slovo čteme, nechť Duch Svatý nám to zjeví na to, aby ta církev plně byla ve víře vzdělána, která těm svatým jednou provždy předána jest. Aby ji zachoval, nechť my, jako ty, před asi 2 lety v tom vidění ukázal, pokrm uskladní. Já jsem viděl v tom vidění, jak dobré, zdravě vypadající zelenina zde v této kapli uskladněno bylo. Dej to, pane, abychom dnes celý koš nebo celý magnetofonový pásek plný toho obdrželi na to, aby nám Ježíš Kristus v té hodině, ve které žijeme, byl zjeven a my sílu Božího posilnění a pokrmu pro ten úkol připravení byli, který jsme dostali a který před námi leží. Řekněme to, že bratr Branham zde to uskladnění toho pokrmu zmiňuje. On skutečně koše viděl s nejlepšími plody až ku bramborám a všemu možnému. Ta otázka, proč používá Bůh ten pán také ve vidění pozemské pojmy, jako každý člověk by dobře rozumět mohl. A já když dnes, a to neříkám kvůli mně, to říkám, protože to tak bylo a jest, když pán mě přikázal ten pokrm uskladnit
tak byly z části ty stejné věci zmíněné, které Bertrand Branham v tom vidění viděl a potom také v jiných místech zmínil. Ten pokrm, to zaslíbené slovo ve všech souvislostech, nebo člověk nežije samotně z chleba, nýbrž z každého slova Božího. A všech 40 hlavních podobenství náš Pán vždy v přirozeném úseku vyjádřil. Vždy podobenství dal, které je, nebo bylo pro všechny pochopitelné a mohli všichni porozumět. A přesto nadpřirozený smysl, Boží smysl, do toho vložil. Bratři a sestry, jestliže to dnes tak říkám a mám ten dojem, že jistý úsek půjde ke konci, Bůh to ví, já to nevím, já jsem stále znovu tázán, jak dlouho to bude ještě trvat a já vždy dávám tu stejnou odpověď, to vím přesně, totiž až Pán přijde. Ano, jak dlouho to bude trvat, až Pán přijde. Ale je to skutečně na mém srdci, i když nyní v červnu přes 5 zemí Afriky cestovat budu, jestliže Bůh chce, že na každém místě budu říkat, mohlo by to být mé naposledy. Jednoduše těm lidem zobraznit, že ten čas milosti započal a čas milosti kde k závěru a že ten návrat Páně, který skutečně žádný člověk nezná a neví, skutečně blízko posunut jest. Ale co jsem chtěl říci, je přeci tato skutečnost. Zde mluví Bertrand Branham o magnetofonových pásích. Jeho kázání byly tehdy na 18 centimetrových kotoučích natoučené, ale toto bylo, protože jsem věděl, že tyto kázání do jiných řečí překládány musí být, pak to byl Bertrand Frank, který v těch dvou dnech po pohřbu Bertranda Branhama ty bratry svolal dohromady a řekl, bratři, ty kázání, které jsou na páscích natočené, musí být tištěné na to, abychom je mohli přeložit. A tak Bůh ten uskladněný pokrm mohl dále dávat a chtěl bych vědět, do kolika řečí, nám je známo 16, ale do kolika řečí všechny tyto kázání přeložené jsou na to, aby ten duchovní pokrm z milosti dále dáván být mohl. My jsme tedy nedoví kde vedle stopy, nýbrž máme, a to říkám ve vší zřetelnosti z milosti, máme to napojení na to působení Boží, to jsme nezmeškali, nýbrž Bohem přímo se zařeně, tak jak on to mít chtěl, aby to po odchodu Bertranda Branhama dále šlo. A půjde to dále, až ten poslední bude zavolán ven. Ale ten čas by mohl skutečně být blízko. A jestliže Pavel za času života již ten návrat Páně očekával, co máme my po 2000 letech říci. Já jsem jednoduše o tom přesvědčen, že ty poslední ze všech národů a řečí budou ven zavoláni. Zde říká Bertrand Branham ještě asi uprostřed kázání, Duch svatý sám je ten zjevovatel božích zjeveních Krista
A je to, nebo byl to ve všech časových obdobích. Myslete na to. Ve všech časových obdobích a při kom to slovo páně, komu zasnělo? Jenom těm prorokům. Ano, to souhlasí. A ten prorok musel nejprve být potvrzen. Ne proto, že on řekl, že on prorok jest. Nýbrž, protože on jako prorok narozen a potvrzen byl, protože všecko, co on řekl, přesně na základě slova bylo a se splnilo. Tak muselo všecko ostatní jít stranou. To slovo páně zaznělo jenom skrze Ducha svatého. Bible říká, Duchem svatým puzení by vše psali svatí boží lidé a mluvili. Je to jednoduše pramocné, mohli bychom zde jeden citát po druhém přečítat, jak ten duch boží bratra Branháma až do všech jednotlivých věcí vedl a to slovo zjevil. Přijďme ještě do Židů 10. kapitola, neboť dnes se jedná o nás, dnes se nejedná o to, co doví kdy nastalo, nýbrž o to, co ten duch boží v krvi vykoupeném zástupu, kteří svůj život Bohu posvětili, kteří z přesvědčení podle pravdy můžeme říci, nyní již nežijí já, nýbrž Kristus žije ve mně. A nežli se to může stát, tak musíme s naším pánem být ukřižováni. Nechte mě zde ze Židům 10. kapitola číst, a sice verš 35. Tedy vaše naději, rasnou naději neodhazujte, kteráž ta velikou přináší odplatu, než potřeby jest vám trpělivosti, abyste po naplnění Boží vůle dosáhli zaslíbení. A potom píše ten Boží muž ve verši 37, nebo ještě velmi, velmi maličko a aj ten, který přijítí má, přijde a nebude meškatí. Je to slovo napsané na to, abych to dnes četl? Mohlo by být. Mohlo by být. Aby to slovo, že to slovo bylo tehdy napsáno, na to, abych já to dnes číst mohl. Čtěme to ještě jednou. Neboť už to bude jenom malý, celá krátký čas a aj přijde ten, kterýž přijít má a nebude meškatí. Spravedlivý pak můj z víry živ bude, pak líbí se kdo jinam obrátil, nezalibuje sobě duše má v něm. Ale my nejsme poběhci, které vede k zahynutí, ale s vírou, která získá život. K tomu můžeme všichni ještě jednou říci amen. My věříme, co zde napsáno jest, že to už jenom malý, celá krátký čas bude, pak přijde ten, kterýž přijít má.
A jak je dále psáno, ten spravedlivý z víry ten život mít bude. A kdo až do konce vytrvá, ten bude korunován. To je jedno z těch zaslíbení. A potom poslední verš, ale my nejsme pobělci, které vede k zahynutí, ale věřící, která získá život. Nechť i toto slovo, milí bratři a sestry, se na nás všechny vztahuje. Cokoliv, co do zkoušek na náš život přijít má, držte se pevně slova Páně. Tak píše Pavel mě ke chvále na den Krista. Držte se pevně při zaslíbeních, věřte v to plné naplnění toho, co Bůh zaslíbil. A tak, jak jsme to četli a již zdůraznili, Bůh je za to, co on zaslíbil, zodpovědný. A kdo Židům kapitolu 11 čte, ten skutečně 21krát nalezne potvrzeno, co ta víra vykonala a vykonat může. Všichni věřili, ke kterým Pán, Bůh ten Pán, mluvil, a tak zde máme u Židů 11. kapitola ve verši 9. tu mocný výrok, věrou bydlil v zemi zaslíbené jako v cizí vstaních přebývaje s Izákem a s Jakobem spolu dědici téhož zaslíbení. Prosím, nechť to do našeho srdce napsáno jest, spoludědicové stejného zaslíbení, dědicové Boží a spoludědicové Ježíše Krista. On ten syn Boží, my ti synové a dcery Boží, skrze krev beránka vykoupení a zpět zavedení do našeho původního postoje s Bohem, jako by nikdy pád hřícha nebylo. Já jsem si v posledních dnech dělal tomu myšlenky, že Bůh, nežli vůbec svět stvořen byl, totiž před ustanovením světa, nás již zvolil. Před ustanovením světa. Když ještě věčnost bylo, když ten čas ještě nezapočal, Bůh nás již zvolil. On věděl, ti první lidé, ti budou neposlušní, padnou, ta smrt se nastěhuje, ale on také věděl, že smrti vezme moc a nám to spasení a smíření z milosti daruje a on mohl naše jména do knihy života zabitého beránka před ustanovení světa napsat. To jméno nikdy nemůže být vyhlazeno. Tou krví beránka napsáno spasení. Nejenom na několik let, nýbrž navždy my u Pána budeme. Co žádné oko nevidělo, žádné ucho neslyšelo, co do žádného lidského srdce nevstoupilo, to Bůh připravil těm, kteří jej milují. A kdo jej miluje? Miluje jeho slovo. Buďte poctiví, dali vám Boží slovo před mnohými lety,
znamenalo to, co vám dnes znamená. Musím vám říci, to slovo Boží má takový vysoký postoj. Je to jednoduše mocné po tom, co nám zjevené jest. Když to slovo jenom písmenem zůstane, potom se o tom diskutuje. Jestliže ale to slovo zjevené jest, potom se něco děje v srdci. Potom se plní, blahoslavené jsou vaše oči, protože vidí, a vaše uši, protože slyší, a vaše srdce, protože věří. A jestliže bratr Branham řekl, ta víra je zjevení, potom tato víra je s Bohem a Božím slovem spojená. Potom to nevisí do ví kde jako iluze v pověcí, nýbrž ta víra v to, co Bůh zaslíbil a bude nám to skrze Ducha Svatého zjeveno a žádný člověk nám to nebude moc vzít. Dar Boží. A bratr Branham také to řecké slovo apokalypse použil, co znamená odhalení. Já jsem to i stále znovu jednou ukázal. Jestliže někde někdo něco zahalí a žádný člověk neví, co pod tím jest, všichni musí dohadovat, vy víte, protože jste to viděli. Ale to slovo apokalypse skutečně znamená odhalení. To zahalení odejmout na to, abychom to zjevení Ježíše Krista skutečně viděli. Ne proto, že nám to někdo řekl, nýbrž, protože on se nám osobně zjevil. A my jej osobně známe a smíme jemu osobně věřit. Všecko dar Boží Pána v tomto čase. Nehledě toho, kde my ve svatém písmě čteme, všecko je nám skrze ducha zjeveno. Čteme ještě, nežli přijdeme k závěru, z první Petrové, první kapitola, a zde čteme obzvlášť od verše 3. až 5. Od verše 3. až 5. 1. Petrova 1. Požehnaný Bůh a Otec Pána našeho Ježíše Krista, kterýž podle mnohého milosrdenství svého znovu splodil nás k naději živé skrze vzkříšení Ježíše Krista z mrtvých ku dědictví neporušitelnému a nepoškvrněnému a neuvadlému, které se chová v nebesích vám, pro vás, kteří jste znovu zrozeni v síle vzkříšení Ježíše Krista z mrtvých, skrze jeho krev, odpuštění, smíření, ale skrze vzkříšení ten nový život přišel vzhůru a nám zjeveno a darováno. Potom je zde ve verši 5. řečeno, kteříž to moci Boží skrze víru pro spasení ostříhání býváte, kteréž hotovo jest, aby zjeveno bylo v času posledním, jež hotovo, připraveno. Již tehdy bylo připravené a dnes jest připravené, aby v posledním čase zjeveno bylo. A potom je psáno ještě ve verši 6. K čemž to veselíte se, maličko nyní, jestliže by
potřeby jest skormoucení soudce v rozličných pokušeních. Někdy to soužení může být tuhé, ale zde je psáno z toho jásáte. Neboť víte, že v posledním čase, a my žijeme v posledním čase, to zjeveno bude, že Pán se vrátí, aby nás do slávy vzal. Nehledě toho, že jaké zkoušky máme projít, o tom jásáte, než Bůh nám to mě to daruje, abychom netroubili smutek, nýbrž se těšili z toho, že všecko tak být musí, jak tomu jest. Čtěme ještě ty verše 7 až 9. Aby zkušení víry vaše, kteréž jest mnohem dražší nežli zlato, jenž hyne, avšak se v ohni zkušuje, nalezeno bylo vám ke chvále a ke cti i k oslavě při zjevení Ježíše Krista. Prokázalo. Při zjevení Ježíše Krista prokázalo. Kteréhož nevidí vše, milujete, kteréhož nyní nevidouce, avšak v něho věříce a veselíte se radosti nevýmluvnou a oslavenou, docházejíce konce víry vaší, totiž spasení duší vašich. To nech Bůh ten Pán nám daruje všem. A jak jsem předtím zmínil, Bůh tu cestu Izraelem požehnal. Já jsem měl dokonce zvláštní pozvání, abych v charismatickém shromáždění mluvil. Bylo to v Aštod. My jsme byli u mrtvého moře a ta pozvánka, já jsem slíbil a myslel jsem, já asi 80 kilometrů tam a pak to bylo ale 160 do Aštod, ale následující se stalo. Skoro všecko z Ruska, vycestovaní Židé nebo poloviční Židé, možná jenom oženění. V každém případě mně ten čas dán byl, já jsem o to žádal, aby jenom dvě písně byly zpívány a že pak to slovo bude dáno. A ten bratr z Rumunska, který tam v Aštod žije, ten vyslovil to pozvání a víte, co se stalo? To slovo Páně bylo tak mocné, ale tak mocné. Tomuto sboru zaznělo asi 200 osob a po tom kázání řekl jsem postane v modlitbě a ten kazatel uchopil svou ženu za ruku a řekl, pojď, my jdeme dopředu a dáme za nás modlit. A oni byli ty první, ten kazatel a jeho žena byli ty první, za které jsem se modlil v tom shromážení. Jdeme, nebo jedno, že z toho vycházíme, že Pán volá ven. Kdekoliv to být má, volá ven. My nevíme, kdy to bude, ale ve vší krátkosti to bude. A ten bratr, který to pozvání vyslovil, ten mi pak na závěr zřejmě nejdražší
zlatý svícen daroval jako vzpomínka za ten den požehnání, který Bůh jemu a všem těm bratřím a sestrám tam daroval. Bůh je věrný Bůh. On zná ty své, také z Izraele. Oni budou zavoláni ven ze všech národů, řečí a lidstva. A nic nás netěší více, než když také z Izraele jsou voláni ven. A to náš bratr Cviker, kolik jejich mimochodem zde, kteří byli sebou v Izraeli, no jistě, kde jsou ty tři sestry, které jsme křtili? Ano, přirozeně, tady jste. Ty švýcarské sestry, bratr Miskis v jezeře Genezaret, křtil a skutečně to byly dny požehnání. Nechť ten věrný Bůh své slovo do našich srdcí tak hluboko vloží, obživí, musí to v nás žít, musí to tady být. Tak, jak psáno jest, to slovo je oboustranně ostrý meč, proniká, dělí. Bohu dík za všechny slova svatého písma, Bohu dík za tu poslední zvěst, Bohu dík za to venzavolání, za to oddělení, Bohu dík, že nyní ty poslední zaslíbení v církvi se plní až ku plnému znovu napravení, nežli se Bůh ten Pán svému lidu izraelskému přikloní. Jemu, tomu všemohoucímu Bohu, nech je vzán dík za jeho drahé a svaté slovo. Je to světlo našich nohou učiněné. A věrný Bůh nám to skrze Ducha svatého zjevil. Vezměte všechno k srdci, zaměstnávejte se s tím a Bůh ten Pán nám společně požehná. Amen. Nechte nás povstat k modlitbě a nežli se modlíme, chtěl bych se ptát, jestli zvláštní potřeby máme, které Pánu pak předložíme. Máme někoho, kdo zvláštní přání má? Zvedněte krátce ruku. Jsou větší počet. My všecko Pánu předložíme a on všecko dobře udělá. Tak jsme to zde před krátkým časem četli. On všecko dobře učinil a on všecko dobře učiní. Nechť se někteří bratři krátce poděkují. Nebeský Otče, my ti předkládáme všechny modlitební přání, všechny nouze. My prosíme za všechny, kteří přes zkoušky jít musí, buď ty s nimi, nechť oni svůj pohled na ten cíl namíří. My ti děkujeme, že si to zaslíbení dal všechny dny, že se námi budeš až do skonání světa. Milovaný Pane, nechť jest zjeveno, že my jsme tvá církev nevěsta, kteří tobě věříme, kteří všechny zaslíbení ve víře jsme přijali. Zjev ty se s velikou mocí a slávou, požehnej všechny, kteří s tebou a také s námi spojení jsou. Daleko ve světě, o Pane, nech ty z milostí žehnáš. Všecko tobě klademe a děkujeme ti ještě jednou za to dokonalé spasení. Děkujeme ti za tu krev nové smlouvy,
Děkujeme ti za to slovo. Děkujeme ti za Ducha Svatého, který nás do vší pravdy vede a veď nás zpět k první lásce, neboť si řekl, milujte se ve spolek. Podle toho ten svět pozná, že jste moji učedníci. I to nechceme jenom věřit, to chceme činit na to, aby naše víra potvrzená byla. Milovaný pane, zachraň, co ztraceného jest, uzdrav, co nemocné jest, osvoboď, co svázáno jest. A daruj zjevení, daruj nám všem to zjevení Ježíše Krista, našeho pána. Otevři naše porozumění pro každé biblické místo, o pane, a tvé slovo nám učím zácnější, pozdvihni ty tvoji tvář nad námi a dej nám všem tvůj pokoj a tvé požehnání. Ve svatém jménu Ježíš. Haleluja. Amen. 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 Amen.